Mým hostem je herečka Taťána Medvecká, která jako vždycky přinesla do studia energii a smích. Dobré ráno. Dobré ráno. A říká, pusťte tam nějaké hodně muziky, jakože se nebudeme bavit teďka. Ale budeme si povídat, ale dejte tam hodně muziky. Do divadla mě to pořád táhne, asi bych to nedokázala rozumně vysvětlit. Jste řekla v nějakém rozhovoru, ale já bych to chtěla pochopit. Já bych tomu chtěla rozumět. No, víte co, já jsem opravdu už o tom mnohdy přemýšlela, protože dostávám často ty otázky. A to jste nejste vyhořela, jo. Nejsem vyhořela. A teď jako to vás to ještě pořád baví. Baví. A tak já jsem, baví, ano. Tak já jsem si říkala, já jsem to tak, jako jsem si to pojmenovala, že vlastně vyčerpávám ty nenaplněné naděje mých předků, to znamená mojí maminky, která by byla bývala hrozně určitě toužila hrát divadlo, mojí babičky a dokonce i mojí prababičky. Si představte, že všechny tyto ženy tíhly k tomu, jako k tomu kumštu nebo co. Jedna dokonce i psala, hrála, jo. Ale nemohli to naplnit, že jo. Ve své době to prostě nějak nešlo, že jo. Jako prostě se jim to nepodařilo. Tak já si říkám, no tak teď dobíhám tuhle rundu. A tak teď ještě za tu babičku a potom třeba za tu prababičku. Blíží se prababička, nebo ještě no, tam ne, nejste. No tak ještě bych ráda, ale tak poslední dvacítka by mohla být za prababičku. Vašek Postránecký o vás kdysi řekl, že jste drastický komik, jenomže já vůbec nevím, co to znamená v tom divadelním prostředí. No, jak víte, takový ten trošičku, jako, kdyby tomu řekla bych, opozitum k tomu je suchý anglický humor, jo. Prostě drastický komik je ten, který prostě do toho hodně šlape, no. On říkal, no Ben Turpin, podívej se na Bena Turpina, že jo. To byl ten šilhavý. Tak, no, takže takhle. A ještě jedna věc mě zajímá, jestli má herec s takovouhle praxí jako vy ještě někdy ze sebe pocit trapnosti? Neustále, čím dál tím víc, akorát si říkám, že mě trošku omlouvá to stáří, že jako dřív to bylo, hele, ona je nějaká, ona už je stará, takže to je dobrý, ale Lucie, prosím vás, vy jste tak na mě jako vypálila rovnou ty otázky, ale já jsem jim chtěla říct, že jako jak teď byla teď ta Modrava, byly ty tiskovky a tak jsem měla pocit, že už je mě moc a já jako si tohle hlídám, jako jo, abych nevyskočila z každý krabičky od sardinek, ale jakože jsem přišla k vám proto, že jsem vám vlastně chtěla jaksi takhle osobně poděkovat, že díky vám jsem lépe prožila ten covid, protože víte co, no ano, protože já cvičím, že jo, každý ráno a večer, tak jako já nevím, 20 minut max, no ale vždycky k tomu prostě jsem poslouchala host Lucie Výborné a tak jsem prostě vám chtěla, protože normálně na to nemám čas, jo, no, jako jasně. V běhu svých jako povinností, tak a tak jsem vám vlastně chtěla říct, že to bylo, vždycky jsem se už na to těšila ráno, tak kdo je tam dneska jako host a na tom mobilu prostě u hlavy cvičím, jako rovnám si ty záda a poslouchám váš pořad, takže jako vám děkuju, fakt. Víte, co je můj cíl? No. Můj cíl je, aby prostě ten host říkal takové věci, že někdo v tom cvičení se najednou zastaví. I jo, i to se mi stalo. Víte, kdo mě úplně nadchnul? Ten pán, byl to nějaký pan inženýr, který vystudoval snad nějakou jadernou fyziku či co a pak začal stavět ty pece a ty kam a zaangažoval celou rodinu. Nebo ta paní profesorka, co sleduje ty mokřady na té Šumavě. Hele, to byly tak nádherný rozhovory, takže děkuji. Kamnář Křivonožka a Baba z Mokřin, lidé mého srdce, já děkuji. Paní Taťána Medvecká je dneska host Radiožurnálu. Budeme pokračovat v našem rozhovoru za malou chvíli. Ještě bych se pořád chtěla vrátit k tomu pocitu trapnosti. Vy jste řekla, že to máte pořád. Ano. A to přece nejde, když jste taková známá herečka, prostě přijdete někam. A všichni omdle, jo. Všechny přesvědčíte. Ne. A to máte někde uvnitř. A jak to udělat, že já ho mám někdy taky. Jak to udělat, aby ti ostatní na to nepřišli, že ho mám? Jako ten pocit té trapnosti? No. Já nevím, jak to já o tom jak ani to, moc neuvažuji. Jak to přehrát? Ale víte co, tak jako já si myslím vlastně jediná šance je vlastně jako nebrat se moc vážně, no tak jako ano, no tak jako nemyslím nic špatného, nechci vám ublížit, no tak jsem jaká jsem, sorry, no tak. Bude to chvilku trapné, ale vy to vydržíte, jo. Já se snažím pochopit vaši práci, vždycky, když tady sedí nějaký herec. Četla jsem Olgu Šenfrugovou, která vyprávěla o pohřbu svojí maminky. Jak pozorovala. O tom, jak pozorovala sama sebe, jak truchlí. I když ta emoce určitě byla hluboká. Znáte to?
Musím říct, že jo. Je to divný. Je to divný, je to nějaký schizofrenní pocit tady, že najednou vlastně člověk, že se přistihne, že je pozorovatel. Nevím, proč to tak je, ale můžu to potvrdit. A můžete mi říct třeba nějakou konkrétní situaci, kde jste pozorovala? Dá se to pak zahrát takhle dobře? Ne, víte co, to je právě ještě ta velká vzdálenost mezi tím, jako co člověk hraje a mezi tím, jako, jak to pak je opravdu, že jo. Že vím, že když jsem třeba, takový zvláštní moment byl, když jsem čekala na, kdy moje vlastně starší dcera Kačenka měla porodit a teď vlastně to hrozný čekání a pořád se nic nedělo a napsala mi ráno SMS-ku, jdeme na to, jo, v 7 a ještě v 11 furt nic a žádný zprávy nic. A teď já jenom vím, že pak už jsme nějak kolem ty 11. hodiny se to dozvěděli a já jenom vím, že jsem jako propukla ve velmi intenzivní pláč z té únavy a ze všeho a prostě byla to reakce, kterou bych vůbec jako normálně nečekala, nebo kdybych asi něco takového hrála, tak by mě to nenapadlo. Ale tady najednou to bylo jenom prostě, jenom jsem brečela a nic víc. A ani nevím, jestli to bylo jako štěstím, úlevou, úzkostí nebo co. Jo, víte, jo, že se člověk vlastně ani kolikrát to jako neumí dohlídnout. A nebo si vzpomínám, že jsem jednou si děti hrály na hřišti a prostě nějací kluci tam jako docela tak bezohledně kopali míčem a tam byly ty malí děti. A já jsem najednou vyskočila a teď jsem jenom takhle zvnějšku slyšela, říká, to jsem já, to vám byl takovej tón a taková divná paní, to byla opravdu nějaká, jakoby, no řekla bych, o několik tříd níž domovnice, nebo prostě někdo hrozně, jako na, jak si, než si myslím já, na nižší úrovni, který prostě ty kluky strašně spucoval, jak se to chovají, že ohrožují ty malí děti. Já jsem říkala, To jsem byla já. Ne, víte, jo, i takže jenom já vám odpovídám na to, že jo, už jsem to taky zažila. Mm-hmm. Takže tohle všechno někde uloženo je a asi. Pak se to jako... V Ungeltu ještě hrajete Dobrou noc, mami? Ano. To je představení, které má Pulitzerovu cenu, má ho právem. Velmi náročná věc, kdy vám vaše dcera přijde říct, že ještě ten den spáchá sebevraždu. To je představení, kde se střídají zloba, pláč, výčitky a tak dále a tak dále. Jste maminka, asi úplně jiná maminka než tady ta bytost, ale může se stát, že si tam začnete promítat vlastní zkušenosti a že vás ta role nahlodá a říkáte si, třeba jsem to taky neudělala. Ano, to bylo docela celou dobu toho zkoušení a my jsme to navíc ještě zkoušeli jak si s pauzama díky tomu koronaviru, tak jsem si říkala, jestli já nakonec nejsem nějaký ten mazochista, nebo jak se to říká těmhle lidem, kteří se rádi trápí, protože vlastně opravdu to se nahlodáváte, no a samozřejmě mě, že když to tak vezmu a když třeba vidím, jak moje dcery, které jsou teď na mateřské dovolené, jako jak kolik času a s jakou intenzitou se věnují svým dětem, tak si říkám, no tak to já jsem teda byla matka úplně hrozná, já jsem byla furt v tom divadle, takže tady mám prostě takový výčitky, to se dostavuje, ne, že ne? Vyčerpá člověka takováhle role? Protože já mám z vás pocit vždycky, když prostě přijdete, tak přichází obrovské oranžové slunce plné oranžové energie. Oranžové slunce, protože tady mám nějakou, to je jediný oranžový. Ne, já vidím to kolem vás ty věci. No tak samozřejmě je to asi nejnáročnější věc, kterou teď mám na repertoáru a tak se snažím, dejme tomu, jako si tam, když vím, že se to blíží, to představení, tak přece jenom tam to trošičku obestavit nějakou, abych se aspoň jako spala třeba ten druhý den, protože je to náročný, ne, že ne? Hrála jste někdy nějakou postavu, která by byla Táňa Medvecká? Vy jste si říkala, to jsem já? To je fakt super role, to jsem já. Ono je to zvláštní. Já vám vlastně nevím. Já si vlastně připadám jako takový nějaký těsto nebo taková nějaká hmota, která se vždycky jako snaží vecpat do té formy toho, co mi předepisuje ten scénář nebo ta hra. A pak si říkám, tak teda já nevím, tak kdo jsem teda vlastně. Když jsem hrála tu betonářku, kterou jsem hrála asi 13 let, a prostě s těma natáčkama na té hlavě, s tím koštětem a tak, tak to nějak člověk jako veme za svý. Říkám, sakra, neovlivnilo mě to v mém životě. Teď já jsem dřív nebejvala taková až jako lidová, že se s každým nedám do řeči. A teď mi to vlastně přijde
jako normálně, tak někdo mě osloví, tak asi dřív bych, asi já, Ana, děkuju, naschle. A teď, jo, vážně, no my máme taky psa, no a sbíráte ty švestky, no a to taky sbírá. Takže normálně, asi mě to trošku proměnilo taky. Já si právě někdy, když tady sedí herec, tak si kladu otázku, jestli tady sedí opravdu ten člověk, anebo nějaká část jeho role prostě na něm takhle ulpěla, protože vím, že herec mi tady může ukázat, co chce. A když bude dobrý herec, tak já mu to pravděpodobně i zblajznu. I zblajznete, no. Já nevím, jak to je. Já o tom radši moc nepřemýšlím. Dobře, nic. Podíváme se do nějakých komornějších prostor za chvíli, jako je třeba Viola nebo divadlo Ungelt. Paní Taťana Medvecká je dneska hostem Radiožurnálu. Já jsem si říkala, že bychom mohli zabrousit do těch komorních prostor, ale možná zabrousíme do rozhlasu. Protože jsme tady v budově. Ano. Krásné. Koukla jsem se na váš veliký rejstřík od roku 1975. Taťana Medvecká, rozhlasová herečka a samé velké tituly. Fakt, Vlčí jáma, no Sněhová královna, Idiot podle Dostojevského, režírovaný Josefem Melčem. Ano, tatíček Melčem. No, ono se o něm říká lecos, že byl obrovský pedant a třeba když s Janem Hartlem natáčel Bibli, tak mu prý přivázal ruce k židli, aby nemohl gestikulovat, protože gesto v rozhlase není vidět, takže s ním chtěl pracovat. Vzpomenete si, jak pracoval s vámi? No, já na to vzpomínám se jako fakt jako s velikým takovým hřejivým pocitem. To byl takový mák, no. On byl i svojí fyziognomii, že takový vysoký, štíhlý s tím vousem a vždycky vlastně jako těma pohybama tak jakoby zaklínal, jo, toho herce. Já ještě trošičku, ještě jednou, uděláme to opatrně, tak. Jo, prostě to bylo takový nádherný naladění a vím, že jako třeba díky němu jako vzpomínka, na jak jsme dělali Uražený a ponížený Dostojevskýho, no tak to si dokonce pamatuju některé citáty, že vlastně omezený prostor činí člověka omezeným, že mu nedává najednou prostě ten vzlet, jo, takovýhle věci. A nebo vím, že díky němu jsem se naučila. On byl takový pedant, že když člověk měl vytištěný text a oni tak ti přepisovači nebo co, tak jako je jim jedno, že rozdělejí třeba jako světní slovní spojení, který k sobě patří a oni prostě jedno slovo je na jedné stránce a to pokračování na druhé, tak on mě nutně říká, no to tady nemůžeš, to si musíš připsat. Jo? Takže já jsem se vlastně díky němu naučila, že třeba jako podíval se do daleké dálavy, jo, takže když tam mám to do daleké dálavy, takže do daleké dálavy, že si to připíšu k tomu, abych to měla aby u to sebe. Fungovalo. No, aby to fungovalo. No a navíc teda Josef Sommer, Rudolf Hrušínský, Václav Postránecký, to byla nádherná spolupráce. To si myslím, že ano. Já tady mám připravené dva zvuky. Poprosím do režie, aby jsme si pustili ten druhý. Změnila jsem plán. Vy ho určitě poznáte. A co ty dýky? Měl jsi je nechat tam? Odnes je, jdi. Ty spáče pomaž krví. Nikdy. Je hrůza myslet na ten čin. Na tož ho znovu vidět. Slabou. Dej mi ty dýky. Mrtvoli a spáči jsou jako obrazy. Jen dětský zrak se bojí malovaných ďáblů. Sluhům pozlatím tváře krví královskou. A tahle trest se změní v jejich trest. Co je to se mnou? Každý zvuk mě děsí. Čí ruce jsou to? Vyškrábou mi oči. Mohou snad všechny vody oceánů smít krev z mé ruky? Ne, spíš tahle ruka krvavě zbarví vodstva Neptunova a zeleň vln se v šarlat promění. Mám ruce rudé jako ty, leč stud mi zbraňuje mít srdce bílé strachy. Na jižní bránu někdo buší. Pojď. Taťana Medvecká je dneska hostem Radiožurnálu. Nemám to ráda. Nemáte to ráda, to je strhující výkon podle mě. Já jsem to slyšela poprvé v životě, přiznám se. Já jsem to opravdu nikdy neslyšela. Víte co, tak jako já nepřijdu domů a nepustím si, ejhle, tamhle je se mnou nějaká nahrávka. Ne, na mou duši. Vím, že jsme to dělali s Lídou Engelovou. Lído, omlouvám se ti, že jsem to teď vyslechla v premiéře. Poznala jsem to samozřejmě okamžitě, že jo, je to Lady Macbeth. No je to hrozný, je to nepříjemný to poslouchat. Není mi z toho dobře. Ale to fantastický výkon. Já nevím, ale je to nepříjemný. Je zvláštní, že jste to nikdy neslyšela. Ne. Já kdybych něco tvořila, tak
bych třeba si to chtěla poslechnout, protože bych chtěla vědět, jestli jsem tam náhodou neujela někde, nebo no, prostě něco. No ano, to máte pravdu. Přiznám se, že když jsem tehdy tak neslavně uváděla Thálii a věděla jsem, že to neumím, že nejsem moderátor, vlastně jsme byli s režisérem domluveni na tom, že to bude jako role moderátora, tak vím, že tenkrát jsem měla takové silné pokušení se na to podívat, ale já mám fakt hodně nízký sebevědomí a vyřešila jsem to náslovně. Protože jsem věděla, že samozřejmě v tom sále to mělo nějakou atmosféru a patrně zaznamenáno na té televizní obrazovce to působilo přepjatě, nebo že toho bylo moc. A tak jsem si to vyřešila pro sebe, takhle jsem si říkala, podívej se, tak kdybys to chtěla ještě jednou dělat, tak si to prostě trestně pustíš. Ty víš velmi dobře, že už nikdy nic nechceš moderovat. Takže si tohle ušetříš, tady tohle martyrium. A nepodívala jsem se na to. Ano, přiznám se, jsem takový serap, že jsem se na to nepodívala. Mým hostem na Radiožurnálu je dneska paní Taťána Medvecká. Já mám ještě jeden zvuk tady pro vás připravený, protože se chci prostřednictvím tohohle zvuku dostat k Národnímu divadlu, aha, jako k tématu. Aha. Vy jste v roce 2017 mého kolegu Tomáše Černého seznámila s tehdejší již stoletou garderobiérkou. Jiřinku. Ano, Národního divadla. Tak si poslechněme tady tu krátkou vzpomínku. My jsme bydleli ve třetím patře a ona přišla třeba na dvůr, okna jedny byly do dvora, druhý byly na druhou stranu. A volala, Jiřinko, prosím tě, řekni mi, jak se dělá jí škubánky. Vašek dneska chce škubánky. To byl manžel. Já se říkám, Ježíš, ale to, pojďte nahoru. No tak šla nahoru a teď já jí vyprávě, jak ty škubánky bude dělat. A ona říká, prosím tě, říct, to já neudělám, to já nedokážu. Nešlo by to, aby si je udělala a já je v hrnci si odnesu. Já pám, jo, tak jo. Tak jsem udělala škubánky, ona si je v hrnci odnesla. No. Takže takhle stoletá garderobiérka vzpomínala na Danu Medřickou. Na paní Medřickou, ano. Vám taky dělala škubánky? Ne. Mě jenom vždycky dělala kafe a o Vánocích přinesla vánoční cukroví. Mě to úplně jako dojalo, protože my jsme teda vlastně, co jsme Jiřinku zažili, tak myslím, že jsme ji měli strašně všichni rádi, to byla vzácná bytost, která vlastně, který potom pán Bůh dal, že se dožila opravdu ve skvělé kondici téměř 102 let a my, když jsme měli oslavu jejich 101. narozenin v hospodě u zpěváčku a zůstali nám nějaký peníze, jak jsme říkali, no tak Jiřinko, tak my vám ty peníze dáme, nechte to na příští rok. Taková byla její reakce. No prostě dušinka naše. Ona byla ke konci života prostě takový brouček, tu jste mohla takhle obejmout, jo. Taková drobná osůbka, ale úžasná, no, úžasná. Jak moc tihle lidé vlastně dělají divadlo? No jejda. Protože to jsou neviditelné. Samozřejmě, no tak jako díky Jiřince vím takový věci, jako že třeba například herec nemá jíst v kostýmu, že jo, protože se pokecáte, hrajete královnu a spadne vám bramborový salát na kostým, no tak to nejde, že jo. Člověk je vycvičen nebo prostě neexistovalo třeba, aby psi mohli jít do divadla. Dneska se doba změnila, mnohdy jsou tam psi. No to za Jiřinky, to by panečku, to by padal pes i herec, no protože, že jo, kdo bude čistit ty chlupy? Jako neexistovalo, aby prostě člověk odešel na scénu a ten její pohled vás jako neskontroloval, nezmerčil. No, nebo co vím ještě díky Jiřince, že jsem nemohla otevřít nějakou zaschlou lavičku s lakem na nechty, který si maluju jenom v divadle, asi je normálně nemaluju. A ona říká, no Táničko, to je jednoduchý, ne. Vzala hrnec s vařící vodou, nalila na ten uzávěr tu vařící vodu. Říkala, to povolí, to jsou takové rady do života. No, díky Jiřince. Já jsem si říkala, jestli třeba lidé jako Jiřinka způsobili to, že jste v Národním divadle přes 45 let. Vlastně co všechno dělá tu loajalitu k tomu ústavu, k té instituci, teda pardon, možná lepší.
No tak musím říct, víte co, ta doba se hodně proměnila a vlastně tím, že, jak řekla správně, když si Iva Jančurová říkala, jo, dřív to bylo snadný, stačilo, aby byl člověk jeden večer dobrý v televizi a druhý den už to všichni věděli. Dneska prostě, víte co, je toho, je ta mnohost, je jako zřejmá a vlastně množství těch příležitostí, které jako co herci můžou dělat a tak dál. Čili myslím, že to má potom takový trošku odstředivý charakter, jo? Že vlastně já si teď budu mluvit sama trošku proti sobě, ale vím, že jako dřív bylo samozřejmě, když bylo oficiální zahájení v Národním divadle, jakože že nás tam bylo mnoho, tak potom během těch let jsem vlastně zjistila, že až tak mnoho lidí tam nechodí, no tak jsem pak taky přestala chodit. No a byla jsem tam teď předevčírem, nebo když jsme začínali sezóna. Po letech znova. A jsem si říkala, bože můj, ale z té Činohry jako z herců jsem tam viděla Jirku Štěpňu, kdo to tam byl ještě byli jsme tam tři, teď mě dokonce jeden ten kolega vypadl. Jsem si říkala, no co to je? No ale jsem říkala, můžu být sticha, že jo, taky jsem teď v těch posledních letech tady nebývala. Jo, takže trošičku se to změnilo. Myslím si, že ta tendence je odstředivá, no a co my víme, třeba nastane krušnější doba, která nás třeba přitáhne zase zpátky. Nevím, netroufám si to nějak prorokovat. Četla jsem někde o vašem prvním setkání s Karlem Hegerem na Neumannových Poděbradech. Jste jako vítězka Liry Pragensis měla recitovat. On vás uváděl. Já bych neřekla ani hoří. Ne, víte co, to je trošičku, ta paní redaktorka tam prostě, nebo já jsem to nestačila autorizovat, nebo co tam je, mílka. Já jsem prostě vyhrála nějaký ty Neumannovy Poděbrady a potom vlastně jako vítěz jsem byla pozvaná do salonu Liry Pragensis, kterou vedl tenkrát Milan Friedl, že jo, a bylo to myslím v hotelu Intercontinental a tam se dělali takzvaný salony Liry. No a právě pan Heger, jakožto teda uznávaný mistr, že jo, a prostě pan Heger, jak si nás ty mladý jako uvedl. No a to si pamatuju, na to nemůžu zapomenout, že jo. Protože víte co, jako když se člověk na té herce dívá, tak mu připadají strašně jaksi velcí na tom divadle, jako i vzrůstem. A já jsem najednou byla hrozně překvapená, že ten pan Heger není zas až tak vysoký, jak jsem ho vždycky vnímala, jo, já ho vnímala, že měří 1,80 m a on byl jaksi vlastně drobnější postavy, jo. No takže to byl v dokonalém obleku a prostě tak nádherně, jako tak kultivovaně se mnou bavila, tak asi jsem to řekla, tu básničku, já nevím. No a potom jsme spolu vlastně, měla jsem tu čest, že jsem hrála s ním ve Vojně a míru, kdy on hrál vypravěče. Takže tam jsme se pak taky dostali do kontaktu a pak mám krásnou vzpomínku, že jsem vedle něj seděla na představení Malované na skle, s kterým přijelo Slovenské národní divadlo a bylo to úžasné představení. Hráli to ve Smetanově divadle, Myško Dočolomanský byl Jánošík, Emilka Vašáriová, prostě Božidara, no prostě Hlaváček, no prostě ta nejskvělejší garda. No a skvostně, že jo, zpívali, tancovali to. Obrovský aplaus, fakt obrovský. To ještě nehdy tenkrát nebyly standing ovations, jo, to dorazilo až po revoluci, no. Jenom se prostě hrozně, hrozně tleskalo. A pan Heger seděl a jenom řekl jednu větu, říká, obávám se, že takové představení u nás nemáme. Pamatuju, co říká. No, já vlastně celou dobu pomalu kormidluji k tomu, jestli jste schopná přijmout to, že teď, tak jako vy jste se dívala na Karla Hegera, se někteří vaši kolegové dívají na vás. Ne, absolutně, ne. Jako ty velikosti, jako to ne, to takhle já se nevím, na mou duši, ne. Paní Taťana Medvecká je dneska hostem Radiožurnálu, můžete se teď na nově na ní podívat v další řadě seriálu Policie Modrava. Poslední řada? Ano, ano, pan režisér řekl, že definitivní konec, punktum, tečka, nikdo ho nepřemluví, aby pokračoval. No, ale dívala jsem se, že jste si zahrála v mnoha snímcích mladých filmařů, u Beaty Parkanové, u Petra Kazdy ve snímku Nikdo mě nemá rád. A našla jsem i zmínku o běžných setkáních maďarsko-rumunské režisérky.
což je snad nějaký apokalyptický příběh, takže já vás nakonec uvidím ve Vetřelci, nebo ne, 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 víte co, já jsem sama strašně zvědavá, jaký to bude, protože dali pambu teda, ten náš film dokonce vybrali teď do Benátek, takže do, samozřejmě ne do té hlavní soutěže, je to nějaká Daily Autory nebo něco takového, protože tý režisérce je 35 let, vlastně mladá holka, že jo, no a my v pondělí teď 5. září v 11.15 na Lidu prostě budeme mít premiéru. A já jedu v noci po představení Kytice, jedu 8 hodin autem, abych to tam stihla. Teda já neřídím, ale pan řidič bude tak laskavý, abych to tam stihla, abych tam mohla být spolu se svými kolegy. Protože jsme tam vlastně tři hlavní ženský, jako nejmladší je Nora, prostřední je Bea, tak Kaňuková, pak jsem já. Takže my tři hlavní holky tam jedeme, jako, na jako delegace. Tatiana Medvecká na festivalu. Prostě ano, tady Benátky. Ty brďo. Už víte, co, pardon, jo, teď se projevím jako žena. Já to teda nesnáším, ale... Myslíte šaty? Jo. Ano, bylo napsáno, já jsem říkala, a jako je ten dress code, tam říkala, no smart casual, tak jsem říkala smart casual, tak jsem si koupila něco, o čem jsem si myslela, že to je smart casual. A moje dcera, která vlastně tohle přednáší, protože dělá ten management tady tyhle, si říká, mami, ale ty jsi koupila smart creative, to nejde prostě, to je moc jako free, to ne, mami, nezlob se, tak vypadáš trošku jako Josef Dvořák v pohádce o papírníkovi. O Peprníkovi, ne o Papíručkovi. Tohle vám snad dítě nemůže ani říct. To samozřejmě řeklo a řeklo, mami, takhle nemůžeš, prosím tě, neslab si, ale fakt, jako promiň, ale vypadáš fakt jako Pepa Dvořák, když hrál tu pohádku o Peprníkovi, já ji viděla 100krát. Ta kapuca, no to nejde, mami, prostě ne, ty musíš být, ty děti, jako seš klasická herečka, ne, mami, ty musíš mít tohle, takže pojedu malé černé s nějakými doplnky, což zařídí moje dcera, je to úžasný mít dvě dcery, kterým pomáhají mamince na starý kolena s dress kódem. Pardon, Táňo, kolik je vám roku? Roku? No. Tak mému muži je dneska, ano, má narozeniny, 72. Akorát dneska. A já budu mít 10.11. dali pámbu 69. Krása. Takže červený koberec. Benátka. No to já nevím, no tak jasně, třeba tam bude ten no, červený koberec. Trošku jsme odbočili. Ale... Od Modravy. Ale no, tam zase jsem za tou kasou jako Kateřina Nováčková a prodávám ty salámy. A dobrý. Já jsem se vlastně chtěla zeptat ještě, ale ta vaše energie mě tak krásně jako odnesla. Chtěla jsem se zeptat vlastně na tu energii. Protože na herectví podle mě je zvláštní, že ten kolega vlastně je cizí člověk, že jo, svým způsobem, ale ta vaše práce je hrozně kontaktní. Vy jste fyzicky a psychicky jako nesmírně blízko. A když pak ten člověk není, ať už třeba když spolu nehrajete, anebo prostě odejde, chybí člověku tahle energie? Určitě. Víte co, já jsem o tom ale zrovna přemýšlela, jak je to vlastně strašně, jak jsme jaksi omezení v tom čase. Jo. Já když si vezmu třeba takového Borise Reznera, který opravdu tím divadlem žil, jo. To byl člověk, který ráno přišel a pokud neskoušel, tak seděl na správě činohry a tam prostě probíral divadlo, anebo šel ze zkoušky hrát, učit žáky, večer hrál. To byl divadlem nasáklej člověk, jo. No a vlastně obávám se, že pro třeba pro tu nastupující generaci, která ho nezažila, no tak jo, aha, a jo, to byl ten pan Reznér. Víte co, je to, jako je to nepřenosný a údajně dneska někteří adepti ani nevědí, kdo byl pan Lukavský a že existoval pan Kemr, no. Takhle to prostě je, no. Jsme takový, je to takový jepičí bytí. Ne, mě jenom jako, jestli prostě vám třeba chybí energie někoho, no, ať už třeba toho Borise Reznera. No a nebo jak... třeba ten Václav Postránecký svým, to byl prostě, když my jsme na něj koukali vždycky z portálu s Pavlinkou Beretovou, když jsme dělali s Wilsonem, že jo, ten projekt 1914. A on prostě, tehdy mu bylo Václavovi, já nevím, no tak 70 nebo takhle, no ta jeho energie, s kterou on do toho šel, my jsme vždycky neříkali stopalu, je tohle možný? Jo. A potom jsme slyšeli, že ho bolej nohy a že Helenka, jeho milovaná, mu prostě večer dělá nějaký masáže. No a to ten herec nepřizná, jo.
No, prostě na té scéně prostě funguje na 100%. Vy jste docela často hrála s Jiřím Šmicrem. Začalo to Marečkem, že jo? Potom v seriálu Most, krásná dvojice z Automičky. V televizním filmu Jako nikdy? Ano, to nebyl televizní, to byl, myslím, normální film. Ano, jako někdy. On hraje umírajícího malíře, vyhrajete jeho bývalou milenku. Ano, ano. Ale Jiří Šmicer je zrovna ten typ, který podle mě je hodně, jak to říct, introvertní. A jak tam funguje to předávání té energie, když vlastně spolu něco vytváříte, ale jinak vlastně on se vám jako člověk neotevře. No víte Jde co, to udělat? On je prostě takový profesionál, že samozřejmě, že jako si takhle spolu třeba nepopovídáme, jako spolu povídáme si my tady, protože je hodně uzavřený a sám v sobě, no ale pak jako při té práci, při tom jetí, no tak prostě je tak naplno a takže prostě, že to na vás hodí, no takže vy to chytnete nebo nechytnete. A hodíte to zpátky. Jako. Když to jde. Taťána Medvecká, dneska host Radiožurnálu, dvě dcery, dvě tálie, jednoho českého lva a teď před sebou festival v Benátkách, Červený koberec. No tak já nevím, jestli to bude červený. A hlavně, jestli tam stihnu dojet, víte co, my tam máme 2 hodiny rezervu, tak jestli bude někde zácpa, tak já tam třeba pojedu zbytečně. No ale aspoň jsem to zkusila, že jo. Já bych vám chtěla vidět do hlavy ve chvíli, kdy budete muset předstírat tu herečku toho renomovaného filmu na tom Červeném koberci. To bych strašně chtěla vidět. Ale no, dovnitř. No, víte, co je to zvláštní. No, já se přiznám, že vlastně mě nejvíc baví samozřejmě ta práce, že jo. A to, že potom jako musíte ten produkt, nebo jak to nazvat, jako ještě jako prodat a ještě kolem toho dělat ta všelijaká vystoupení, tak to už není úplně moje jako jistá půda. A fakt je od té doby, co existuje ta módní policie, tak z toho mám dokonce hrůzu, jo. A proto se třeba vyhýbám zahajovacímu jako večeru na Karlovarském festivalu, protože vím, že prostě já už se nebudu ve svém věku obnažovat. Když bude zima, tak já si vemu ty punčocháče, já tam nepůjdu na hata a už vím, že to bude přestupek, protože nebudu mít manikuru nebo pedikuru prostě s nějakýma namalovanýma nechtama a mě to vlastně hrozně rozčiluje, protože mám pocit, že mě to jako bere jako mě samotnou, protože teď Kruci písek, tak já nejsem žádná hollywoodská hvězda, teď na druhou stranu jakože se to teda očekává, že teda ta herečka jakože se to užije, no ale teď je to trapný, tak si jdete půjčit nějaký šaty, jste tu chvíli za nějakou jakože modelku, pak vynesete nějaký šperky v hodnotě milionu, jako proč? Mně to vůbec nedává smysl, jako já bych tam byla ráda tak jako se hezky obléct, slušně a být tam jakože za tu Táňu Medveckou, no ale co pak ke mně patří šperky za miliony a nějaký vystřižený roby? No to je úplná blbost přece, ne? Já vás miluju. Taťána Medvecká, herečka, host Radiožurnálu. Děkuju vám za to, za všechno. Aha, to je konec už. Tak se nezlobte, no, jestli jsem byla nějaká popletená, nebo... Mám vás moc ráda, ať se vám daří. Vám taky, Lucie, děkuju. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.